přírodě jsme jenom na návštěvě. Vše, co si sebou přineseme, si zase odnášíme domů. Když se totiž tohle pravidlo nedodržuje, vypadají výletní místa tak nějak takhle. A příroda pak jaksi ztrácí svoje kouzlo. Tak ještě jednou. Zbytky svojí svačiny, petky, plechovky i špačky od cigaret si zase balím zpátky do batohu a beru domů. V lese totiž nejsou odpadkové koše. Pokud je potřeba si odskočit, nenecháváme po sobě viditelné stopy. Příroda se sice o toaletní papír postará, ale pěkné to není. A když si náš miláček uleví tam, kde do toho může někdo šlápnout, pokusíme se hromádku alespoň odklidit z cesty. Hned to vypadá lépe. Co říkáte? Plánujete vyrazit do přírody? Mrkněte na náš web, kde najdete tipy na výlety, včetně informací, co se kde může a nemůže.